Takže ahoj ty lidičky, já vás vítám u dnešního videa. No a já bych vám chtěla sdělit jednu super informaci a to je, že jsem docílila 2400 odběratel. Jo! Prostě fakt moc díky, já se toho úplně nesmírně vážím, že mě prostě takhle odebíráte. Já jsem z toho prostě úplně dneska happy. Takže já jsem se rozhodla, že jako prostě oslavu těch subscribů jsem se rozhodla udělat druhý Star Stable maraton. Takže kdo ho minule prošvihl, takže určitě očekávejte, že bude. Podrobnější informace vám zvolím na místě, protože bude to takový vlastně druhý fansraz. Prosím, takže kdo minulý prošvihl, takže samozřejmě může teď přijít, poněvadž většina byla určitě někde na prázdninách. Takže koukejte se prosím, kudy teď jedu. Když jde takhle z Morlandu po cestičce, tak si dáme sraz hezky tady, tady u toho majáku, jede se tady kolem toho hnědýho domu, vidíte jako já. Tak si dáme sraz tady u toho majáku, je tady takový hezký plac, je to takhle trošku za rohem, takže tu nebude svítit tolik lidí. Takže sraz prosím očekávejte 1. září, ano 1. září v sobotu. Uděláme to v takových 18.30, takže v 18.30 lidičky tady u toho majáčku. Takový malý srazík, kdo třeba chce fotku se mnou, cokoliv. A samozřejmě poběžíme zase pokus mapy. A samozřejmě první tři vítězové se mnou budou moci natočit videjko, takže já se opravdu moc těším. Takže ještě jednou zopakuju. 1. září je to sobota, příští sobota 1. září. 18.30 tady u tohohle majáčku. Koníka si vemte, jakého chcete. Já budu vypadat přesně, jako mě vidíte teď. Budu mít spirita, abyste mě snáš našli, protože moc lidí na spiritovi nejezdí. A je to teda server EE2 Sunny Mountain pro informace. Kdo chce, může samozřejmě přestoupit narychlo, pokud mě chce vidět. Takže já se opravdu moc těším. A potěšíte mě také jednou maličkostí, jako při minulém maratonu, když si vezmete tričko, určitě ho většina z vás má, stojí pár stovek. Jorvik Shailings, najdete ho Jorvik City Plaza, opět vám ho dám na obrazovku, má na sobě číslíčko 1 nebo 2 a všechny možný, jsou všechny možné číslice. Můžete si ho vzít samozřejmě na sebe, moc by mě to potěšilo, aby jsme věděli jako se startovníma číslama. Takže já opravdu moc děkuju, tričko jsem vám dala se na obrazovku, takže se uvidíme 1. září v 6:30 přímo tady. Takže ahoj!